Ahoj, vítejte u speciálního dílu, který jsem prostě musel vytvořit po tom, co jsem přišel z práce a viděl jsem takzvanou YouTubeovou válku mezi dvouma YouTuberama, a proto vítejte u speciálu o YouTubeové scéně. Já jsem přišel dneska z práce domů a díval jsem se na dvě videa od dvou YouTuberů. Prvním je Jarda Kovář, druhým je Pstruh. Jarda Kovář je, pro ty z vás, kteří ho nezná, jedním z nejstarších aktivních YouTuberů na české YouTubeové scéně. Je mu přes 40 let, jenže za mě třeba bohužel cílí moc svůj obsah a vlastně vytváří ho pro malý 5-6letý děti. I přesto, že mu už je přes 40, tak věřím, že nazbíral spoustu zkušeností, ale nešíří je dál přes ty videa. Připomíná mi to trochu Upíra Krejčího, kterýho jsem v dětství fakt neměl rád. Ale to s tím nemá nic moc společného. Pstruh je YouTuber, který má svůj kanál založený především na vulgarismech a na takzvaném hejtování, to znamená slovním napadání ostatních, a ještě vlastně k tomu to schovává pod jakousi roušku absolutní upřímnosti. Tak to mě přijde taky škoda. Ty YouTubery nesleduju, prostě dostalo se ke mně jejich video, ale co chci říct, ta message je taková, že Jarda Kovář zažaloval nebo podal trestní oznámení za kyberšikanu na policii na neznámého útočníka. To probíhalo tak, že prostě nějaký hater nebo člověk, který ho napadal v jeho YouTubeových komentářích, mu psal nějaký špatný věci, jeho se to osobně dotklo a tak šel na policii podat to trestní oznámení. Tohle vlastně ve zkratce říkal v dlouhém 5minutovém videu, dá se to říct prostě samozřejmě i rychlejc. No a Pstrucha to vydal další video, kde říká, hele Jardo, ty jsi pedofil a zároveň jsi prototypem srabáctví, protože žalobníčky nemá nikdo rád, a dává tam příklad, jako kdyby tady byla invaze Islámského státu, takže vlastně Jarda Kovář by byl ten, díky kterému by se jim nešlo ubránit a jako první by utek. Ať už si o tom myslím cokoliv, a můžu vám říct, že je mi vlastně z toho dost smutno, když si vzpomenu, že právě za tuhle svobodu, která se teďka objevuje na tomhletom svobodném portálu YouTube, zvonila i moje mamka klíčema, a vlastně ta neřízená svoboda dopadá takhle, tak mi je z toho dost smutno. Každopádně kyberšikana je téma, který je podle mě dost nedoceněný. Spousta lidí, spousta dětí zažilo kyberšikanu, spousta lidí a spousta dětí kyberšikanuje a má to velmi často neblahý důsledky právě na ty oběti. O kyberšikaně moje přítelkyně bývala psala svoji diplomovou práci, takže o tom docela už dost vím. A těch obětí, kteří ročně jsou oběti kyberšikany, je neustále víc a víc a jsou to jenom tisícovky v České republice a velmi často se to podceňuje. Takže za mě určitě trestní oznámení na člověka, který vám napadá vaši rodinu ve vašich komentářích, je podle mě naprosto v pořádku. A podle mě zase naprosto v pořádku je, že by se všichni měli postavit za tohohle toho člověka, který případně jde na tu policii. Samozřejmě žalobníčky nemá nikdo rád, ale v případě, že vám ukradnou auto, tak taky jdete prostě žalovat. To samé, když vám někdo ukradne čest. Přijde mi to vlastně docela smutný, co se teďka v současné době děje. Asi zřejmě ti lidé sbírají počet odběratelů, nebo já nevím co, ale prostě se mi nelíbí, že tady nějaký influencer nebo člověk, který ovlivňuje vlastně dost do jisté míry dětské myšlení, vypouští ze své pusy takovýhle slova, jakožto, že za kyberšikanu se nechodí žalovat, že tomu se člověk má postavit sám. Myslím si, že je to blbost a velmi často se tomu postavit prostě nejde. Nejde se tomu postavit především kvůli tomu, že pod přezdívkami, které mají lidi na internetu, se spousta lidí chová jinak, protože je narušená jejich anonymita, nebo spíš naopak přirozenost, a je posílená jejich anonymita. Já to třeba vidím nejenom v YouTubeových komentářích, ale vidím to třeba pod článkama serveru iDnes.cz, kde já si fakt říkám, že jestli skutečně pod těma přezdívkama jsou skuteční lidi, tak je to fakt hrozný, a měl jsem dokonce jedno období, kdy jsem se bál vycházet ven, protože jsem měl takovej pocit, že všichni jsou dost hloupí, ale věřím tomu, že to tak prostě není, že je to jenom nějaká menšina, která má jako většina zase za úkol prostě psát hodně komentáře. Ostatní lidi asi
nepíšou komentáře, ale radši čtou odborný články nebo já nevím co. Tak to, co jsem vám chtěl říct, jenom abyste měli přehled, co se děje na současné YouTubeové scéně. Mrzí mě to a myslím si, že jakákoliv komunita by se měla podporovat a ne sama sebe vyvracet. Moc dobře víte, nebo alespoň já se snažím s Kubou Holým o to, aby na YouTube začali chodit i starší lidi, aby se našli svý oblíbený YouTubery, aby nechodili pouze děti na YouTube a starší jenom na písničky, ale aby prostě i ten dospělý měl svý oblíbenýho YouTubera a bohužel tyhle ty videa tomu moc nepřidávají. Tak věřme, že bude líp a díky, že jste se dívali na tohleto video, sice speciální, ale aspoň trochu názorový. Mějte se hezky, čau!